வந்தேகம் ஸ்ரீ குரு ஸ்ரீயுதா. அத்தைநம் நித்யாஜாதம் நித்யம் வாமானஸ்யமிருதம் ததாபி த்வம் மஹாபாஹோ நைனம் சோசித்தும் அர்ஹசி. அத்த பகுத் நிச்மேனே ச தக்கே ஏனம் ததுருஷே நித்யாஜாதம் நெஉஸ்தாலே நரோஜெனா நித்யம் நவிஷ்டி வா புத் மன்யசே தக்ஸி மிஸ்லத் மிருதம் மர்த்வா ததாபி இதத் த்வம் தே மஹாபாஹோ ஓதி ஸ்மோஸ்னிமி பஜமி நா நிகிரி ஏனம் புதுஷி ஷோச்சிட்டும் நச்சிக்கத் அர்ஹசி ஸஸ்லௌஜிசி. Překlad. Jestliže si ovšem myslíš, že duše se neustále rodí a vždy umírá, ani tehdy nemáš důvod hořekovat o ty s mocnými pažemi. Výklad. Vždy najdeme třídu filozofů, velmi blízko buddhistům, kteří nevěří v oddělenost existencí duše a těla. Je vidět, že když pán Krišna přednášel Bhagavad Gītu, takoví filozofové existovali a byli známi jako Lokajátikové a Vhajbášikové. Tito filozofové zastávají názor, že příznaky života či duše vznikají za určitých vyvinutých podmínek materiální kombinace. Moderní materialističtí vědci a materialističtí filozofové si také něco podobného myslí. Podle nich je tělo kombinací fyzických prvků, a v určitém období se vyvinou příznaky života prostřednictvím interakcí fyzických a chemických prvků. Na této filozofii je založena antropologie. V současné době mnoho pseudonáboženství, které jsou v Americe dnes moderní, také tíhnou k této filozofii, stejně jako k nihilistickým neoddaným buddhistickým sektám. I kdyby Arjuna v existenci duše nevěřil, tak jako ve vajbásické filozofii, pořád by neexistovala příčina pro hořekování. Nikdo neběduje pro určitou masu chemikálií a nepřestává pro ně vykonávat své předepsané povinnosti. Na druhou stranu, v moderní vědě a vědeckých válkách jsou vyplýtvány tuny a tuny chemikálií za účelem vítězství nad nepřítelem. Dle filozofie Vajbásiky, takzvaná duše neboli átma zaniká spolu s úpadkem těla. V každém případě, ať už Arjuna přijme závěr véd, že existuje atomická duše nebo nevěří v existenci duše, pořád nemá důvod lamentovat. Dle této teorie z hmoty neustále vznikají mnohé živé bytosti, z níž mnoho mizí v každém okamžiku. Proto není třeba pro takové události bědovat. Arjuna neměl důvod bát se postižení hříšnými reakcemi za zabití svého děda učitele, protože neriskoval opětovné narození duše. Zároveň Krišna sarkasticky oslovil Arjunu jako Mahábáhu, válečníka mocných paží. Protože alespoň on nepřijal té teorii Vajbásiku, která nechává vědské poznání stranou. Co by kšatria, Arjuna patřil k vědské kultuře a slušelo se, aby pokračoval v následování jejich principů. Om Ainana Timirandasya Ginanjana Shalakaya Chakshur Udmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swamini Tinamine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paskyatave Shatarine. Atha Chainam Nitya Jatam Nityam Vamana Semritam Tatapi Tvam Mahabaho Nainam Shochittum Arhasi. Jestliže si ovšem myslíš, že duše se neustále rodí a vždy umírá, ani tehdy nemáš důvod hořekovat o ty s mocnými pažemi. Tady Krišna dále argumentuje Arjunovi, že nemá důvod bědovat nad tím, že bude válka, nad tím, že
že v této válce spousta válečníků zahyne. A Krishna se Arjuna ptá, tak jaká je tvoje filozofie? Jaká je tvoje filozofie, podle které běduješ? Arjunovi už vysvětlil, že duše je nesmrtelná a dochází pouze ke změně těla, tedy není důvod bědovat nad smrtí. Dokonce uvedl, že třeba pro pravce Bísmu to bude polepšení si, protože dostane nové a lepší tělo. A nyní Krišna uvádí ten argument. Dobře, pokud nevěříš v nesmrtelnost duše a věříš v to, že vznikáme z chemikálí, že duše neustále vzniká a neustále zaniká, pak také nemáš důvod bědovat. Můžeme se podívat na příklad. Je to jako smrt by byla potom jako když se rozbije láhev plná chemikálí. Také nebědujeme, pokud se rozbije láhev chemikálí. Aspoň ne do té míry, jako bědujeme nad smrtí. Nebo někdy je uváděna analogie, že se rodíme a zanikáme jako bublinky v oceánu. A také nebědujeme nad tím, pokud když se bublinka v oceánu objeví a zanikne. Tak stejně tak podle této teorie, že jsme vznikli z ničeho, nebo a z toho ničeho vznikly chemikálie a zase se stanem ničím, tak podle této teorie také nemáme důvod naříkat. A existuje na světě spousta různých teorií. Existuje spousta různých teorií a jak máme šanci rozlišit nad tím, která je ta pravá a která je falešná. V konečném důsledku musíme přijmout stanovisko autority, pokud se chceme dopátrat pravdě, musíme přijmout někoho, kdo tu pravdu zná. Kdo ví, jak to ve skutečnosti je. Myslími smysly a svým zkoumáním můžeme dojít do určitého bodu poznání, ale těch teorií a možností bude příliš mnoho a naše smysly jsou limitované a nedokonalé. Takže nebudeme schopni se v konečném důsledku dopátrat skutečné pravdy. Ale to neznamená, že tady ta pravda je nezjistitelná. My tu pravdu můžeme zjistit, pokud ji přijmeme od pravé autority. A tady je pravou autoritou Krišna. A Krišna tady tu pravdu sdílí Arjunovi a pro posílení svého argumentu, který nepotřebuje posílit, ono by stačilo, kdyby Bhagavad Gita byl jeden jediný verš, Sarva dharmān parityāgya mām ekam saranam vraja aham tvam sarva pāpebhyo mokṣayiṣyāmi māśucāḥ. Jednoduše se mi odevzdej. To je konečný výrok Bhagavad Gita a o nic jiného se nemusíš bát. Nemusíš se vůbec obávat. Já tě ochráním, říká Krišna, protože nám to nedochází. Stejně tak jako nám nedochází nesmrtelnost duše, tak Krišna uvádí další argumenty.
Proč nemá smysl bědovat? A proč nesmrtelnost duše je tou pravou filozofií? Vlastně mě asi před 14 měsíci umřel děda. Umřel mi děda a všichni jsme cítili smutek a žal ve chvíli, kdy jsme se dozvěděli, že jeho duše, děda jako duše, opustil své tělo. Nečekali jsme na to, až bude tělo spáleno v krematoriu. To už bylo druhotné. A správnost filozofie tedy můžeme pozorovat. můžeme pozorovat, jak je funkční v praxi. To není tak, že autorita by nám něco dala a my bychom to museli slepě přijmout. Ne, my bychom dokonce měli zapojit svou inteligenci a přemýšlet nad tím a mít otázky, pokud nám něco není jasné. A skrze proces a tato brahma jignasa, že se budeme ptát, budeme se zjišťovat, jaká je skutečná pravda, tak to nebude jen suchá teorie, ale budeme získávat dále víc a víc realizací. A máme taky příležitost se zeptat, jaká je naše filozofie. Dejme tomu, že každé ráno ve všední dny jezdím do práce. Tak jaká je moje filozofie? Možná si myslím, že když budu jezdit do práce, tak budu pracovat, budu vydělávat peníze a když budu vydělávat peníze, tak budu šťastný. Tak budu šťastný, protože si budu moct koupit věci, které budu chtít a díky tomu se budu cítit bezpečně a budu šťastný. Tady to je určitá životní filozofie. A můžeme se podívat na to, jakým způsobem se snažíme hledat štěstí v životě. Protože naší přirozeností je hledat štěstí. Ananda Mayobhya Sat. A dejme tomu, že jezdím do práce jen proto, abych si o víkendu mohl oddychnout. Sice jezdím do práce, ale mým cílem je mít klid, pohodu, dívat se na televizi, odpočívat. Už od pondělí se těším, jak bude pátek. Takže tady to je nějaký příklad, kde hledám štěstí v režimu nevědomosti, v tamasu. Protože mým cílem je spánek, iluze. Poté můžu chodit do práce a můžu vyvíjet spoustu aktivit, abych realizoval spoustu projektů, abych zvětšoval velikost svého oddělení, abych stoupal po kariérním žebříčku, abych získával ocenění, uznání, větší plat. Takže tady to může být hledání štěstí v režimu rajas, v režimu vášně. Nebo můžu jezdit do práce a pracovat jako svou povinnost. Jako svou povinnost, kterou v této fázi svého života mám příležitost vykonávat. Ať už budu cítit krátkodobý smutek, strádání, neštěstí, nebo zrovna budu prožívat radost, naplnění, štěstí, tak budu pokračovat ve vykonávání tady té své povinnosti. Nebo možná se zapojím do práce, která bude pomáhat ostatním. Tady to by mohly být příklady hledání štěstí v režimu sattva, v režimu dobra. A nebo můžeme
nebo můžeme hledat štěstí v režimu transcendence. V transcendenci. Podle pokynu toho, kdo už v transcendenci je situovaný. Takže pořád můžu jezdit do práce, ale budu to dělat, budu práci vykonávat s tím, že ji dělám pro Boha, pro Krišnu, pro uspokojení mého spirituálního učitele. Třeba potom věnuju část peněz na chrám, na distribuci literatury, na konání programu. To už je za hranicí režimu materiální přírody. No. Můžeme to vnímat jako stupně a zároveň v režimu nevědomosti, vášně i dobra stále chceme uspokojit sami sebe. To centrum jsme my, tedy lépe řečeno naše smysly. Možná, že v nižších režimech přírody chci uspokojit svou touhu jíst, spát a pářit se a bránit se. A možná, že blíž režimu dobra, v režimu dobra chci uznání, ocenění. Pořád to je o mém falešném egu, o tom, že já jsem tady to tělo. Příklad v režimu dobra může být dobře, tak já budu vykonávat tady tu dobročinnou práci a ostatní mě za to budou chválit. Pořád, dokud jsme na materiální rovině, tak tam je nějaký odstín snahy po uspokojení našeho falešného ega, po uspokojení našich smyslů, našeho těla. A tady to je ostrý rozdíl proti konání v transcendenci, kdy naším jediným cílem je uspokojit Krišnu, Boha nebo jeho pravého zástupce. Anya vilásita sunyam. Nemáme žádné jiné touhy. Možná, že na platformě dobra v sattvě budu pomáhat určité skupině. Budu pomáhat dětem, budu pomáhat nemocným, budu pomáhat postiženým tsunami. Ale pořád jsem schopen pomoct jen určité skupině lidí. Možná, že se jako voják zapojím do armády, což je, a budu bojovat za svou vlast, což je vznešená aktivita, ale budu bojovat za svou vlast. Protože pokud jsem na tělesné platformě, tak nedokážu uspokojit všechny. Nedokážu pomáhat všem, protože v tom je pořád moje vědomí, že já jsem toto tělo a musím dělat to, co mi moje tělo říká. Buď to, že já jsem se narodil v Česku, takže budu bojovat za Českou republiku, to je identifikace s tělem, anebo budu podléhat své mysli. Mé mysli je příjemné, když budu pomáhat lidem postiženým tsunami a nebudu pomáhat lidem, kteří jsou bez domova. Takže můžeme takto podléhat i své mysli tomu, co považujeme za dobré a za špatné. Zatímco jakmile jsme na platformě transcendence, jakmile překonáme režimy materiální přírody, tak jsme schopni pomáhat všem.
protože sloužíme přímo zdroji, ze kterého jsou vyživováni všichni. A tady se možná bavíme o aktivitách, ale ty konkrétní aktivity svým způsobem nejsou až tak důležité, protože důležité je vědomí. Důležité je vědomí a naším cílem je Krišna vědomí, tedy dělat všechno pro Krišnu, dělat všechno v myšlenkách na Krišnu. A pochopitelně existují i další vědomí. Tak jako máme filozofii Krišna vědomí, tak máme filozofii národního vědomí, filozofii vědomí svého těla a svých smyslů. Takže je důležité si uvědomit, jakou filozofii máme my, jaké máme vědomí. Protože často si říkáme, že nemáme žádnou filozofii. A jednoduše tím, že svou filozofii, své vědomí nepojmenováváme, tak takhle sami sebe uvádíme do iluze. Například ten, kdo jí vegetariánské věci, tedy nejí maso, se nazývá vegetarián. Ten, kdo omezí další věci, tak se nazývá vegan. Ale jak se jmenuje ten, který jí jednoduše všechno bez rozlišování. Proto většina z nás žádný termín nepoužívá. Je to prostě normální. A takto se udržujeme v iluzi, že ty věci, kterým věříme, jsou normální. A že to je to nejlepší, co můžeme dělat. Protože je to normální a dělají to všichni ostatní. Můžeme se podívat na úryvek z vědy seberealizace, kdy Šrila Prabhupáda komentuje tady ten princip filozofie a na příkladu Spojených států v 60. letech. Šrila Prabhupáda říká: ano, právě jako v Nixonově případu, stáhli ho. Ale pokud nahradí Nixona jiným Nixonem, jaká je pak hodnota? Musí vědět, jak nahradit Nixona cnostným vůdcem. Protože lidé nemají tento trénink a tuto kulturu, budou pokračovat ve zvolení jednoho Nixona za druhým a nikdy nebudou šťastní. Lidé mohou být šťastní. Recept na štěstí je přítomen v Bhagavad Gítě. První věc, kterou musí znát, je, že země náleží Bohu. Proč Američané tvrdí, že země patří jim? Když šli první osadníci do Ameriky, říkali, tato země patří Bohu, proto máme právo tu žít. Takže proč dnes nedovolují ostatním usadit se v této zemi? Co je jejich filozofie? Existuje tolik přelidněných zemí. Americká vláda by měla nechat tyto lidi do Ameriky a měla by jim dát prostředky ke kultivování země a produkování obilí. Ale proč to nedělají? Silou vzali majetek jiných a silou zabraňují ostatním, aby tam šli. Jaká je zatím filozofie? Teďka. Ten, kdo se ho ptal předtím, tak odpovídá na otázku Prabhupády, jaká je zatím filozofie. Není tam žádná filozofie. A Prabhupád na to. Darebáctví je jejich filozofií. Silou vezmou majetek a pak udělají zákon, že nikdo nemůže násilně vzít jinému majetek, takže jsou zloději. Nemohou omezit majetek Boha, aby nebyl obývaný syny Boha. Takže tady ten úryvek je pro mě významný tím, že je důležité si uvědomit, jaká je naše filozofie, jaký je náš cíl, jak přemýšlíme vnitru své mysli o věcech, které děláme. To nám pak může dát
návod. Uvědomovat si to, co se pro nás děje. Takže například prakticky. Dejme tomu, že již dlouho pravidelně prožívám smutek. Pravidelně prožívám smutek. Dejme tomu, že když se domů vrátím, tak mě přemůže smutek. A mám tady příležitost si říct, jaká je moje filozofie, proč tady ten smutek používám. A možná je to proto, abych získal pozornost ostatních. Možná je to proto, aby si mě všimli. Já jsem tak smutný, prosím, všimněte si mě a zachraňte mě a chvalte mě. A tak to, když si uvědomím, co se pro mě děje, tak mám příležitost to změnit. Nebo pokud v práci vtrhnu ráno do kanceláře a začnu každému říkat, jak moc mám věcí, jak jsem strašně přehlcený a opravdu cítím úzkost a stres, tak jaká je moje filozofie? Možná hraju tady toho mučedníka, abych získal uznání od ostatních. Tady to neznamená, že strach nebo úzkost nebo smutek, že jsou vždy špatné. A pokud například tady tu emoci cítíme dlouhodobě, pravidelně, a je to něco, na co si stěžujeme, a něco, s čím nic neděláme, tak máme příležitost se podívat, jaká je naše filozofie, co se z toho snažíme získat, jakou odměnu se pro sebe, pro své smysly, pro naše falešné ego snažíme získat. Protože pokud se snažím získat uznání skrze to, že hraju mučedníka, tak jsem někde v režimech tamas, možná rajas. Existuje i satvický způsob, jak získat uznání. Na uznání není nic špatného. Můžu upřímně sdílet, že chtěl bych uznání třeba za tu práci, kterou jsem vykonal. A takhle máme příležitost kultivovat sattvu, dobro, jako platformu pro transcendenci. Takže skrze dívání se na to, jaká je naše filozofie, ať už v tom velkém, naše životní filozofie, nebo jaká je moje filozofie každou minutu. Každou minutu, proč dělám, jak to, že dělám věci, které dělám a co se tím snažím získat. A pak se můžu podívat na to dobře, jaká je satvická cesta, jak tady ty věci získat. Nebo mám příležitost reagovat transcendencí. Atáčej nám nityáďa, tam nityává, mám jasem rytam, tatá pítvam mahábáho, najnám šočitu marhasi. Jestliže si ovšem myslíš, že duše se neustále rodí a vždy umírá, ani tehdy nemáš důvod hřikovat, o ty s mocnými pažemi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama.